No. No, tady. To si na zlepšku pořídeš nic. Ta se tváří, ta nejsi. Co to dělá? To jsem ještě neviděla. To jako se smála nebo stejnila? Viděla jsi to, ne? Fotila jsi to? Já to neviděla. To byl slyš teda úplně úděsnej, ale to bych nevěděla, co to bylo jako.